Vítám vás u tohoto videa na kanále Rychlé tutoriály. V tomto videu návodu si ukážeme, jak můžete vytvořit tabulku v OpenOffice a také si ukážeme základní funkce. Nejprve si pro ukázku vytvoříme tuto tabulku. Mám tedy takto napsanou tabulku a teď si tabulku ještě musím ohraničit. Stačí, když to takto označíme, přejdeme tady doprava a tady se otevřeme toto okno, dáme vlastnosti, dáme zde vlastnosti, přejdeme tady doprava a tady klikneme na vlastnosti. Dáme tady vzhled buňky. A a tady už si můžeme nastavit ohraničení. Klikneme na to a zvolíme si toto druhé. Takto se nám to ohraničí. Pokud si chcete nastavit jiný styl značení, tak dáte tuto šipku a tady už si můžete vybrat i jiný styl. Také si můžeme jednoduše tabulku označit barvou. Zase to takto označíme. Tady nahoře klikneme na ikonu barvy na pozadí. Tady nahoře klikneme na ikonu barva pozadí a vybereme si zde barvu. Další věc, kterou uděláme, je to, že sečteme, kolik pracovníci viděli celkem Sčítaní můžeme udělat dvěmi způsoby a to rovná se první buňka plus druhá buňka plus třetí buňka dáme enter a sečte se nám to druhý způsob je takový, že klikneme tady na sumu a tady si to takto označíme a dáme enter a také se nám to vypočítá další zbylé políčka už nemusíme takto ručně počítat ale můžeme to jednoduše vypočítat tak, že si označíme tuto buňku a takhle si to roztáhneme až na tu spojní a vypočítá se nám to automaticky. Po testu ještě vypočítám, kolik celkem vyjali určití pracovníci. Nejprve tady mám Petra. Kliknu tady do buňky, dám tady suma, označím si to takto, dám Enter a vypočítá se nám to, kolik vydělal Petr a další políčka takto roztáhneme a máme to vypočítáno i kolik vydělali celkem všichni pracovníci. Dále tady máme průměr. Ten vypočítáme tak, pak klikneme do buňky, dáme tady sumu, označíme všechny tyto řádky a za to napíšeme lomeno a v tomto případě tady dáme lomeno 7, protože sedm pracovních dnů. Dáme Enter a vypočítá se nám takto průměr. Dále dobere si to převést na koruny a uděláme to jednoduše tak, že označíme takto čísla a nahoře klikneme na tuto ikonu a už se nám to převede na koruny. Dále jsem si tady pro ukázku vytvořil tabulku, ve kterém si ukážeme, jak můžeme odčítat, dělit a násobit. Nejprve tady máme odčítání. Napíšeme tedy rovná se, první číslo minus, druhé číslo enter. Máme tady dělení, napíšeme rovná se, první číslo lomeno, druhé číslo enter. U násobení se to dělá tak, že napíšeme rovná se, první číslo hvězdička, druhé číslo enter. Dále si tady ukážeme, jak můžeme počítat s procenty. Máme tady například výpočet 15%. Tedy daň z příjmu. Napíšeme rovná se a dáme příjem lomeno sazba. Napíšeme rovná se příjem hvězdička sazba, dáme enter a vypočítá se nám tady, kolik je 15% z částky 5000. Také můžeme jednoduše odečíst, kolik nám zbyde. Napíšeme rovná se příjem minus daň z příjmu, dáme enter a vypočítá se nám to. Pokud byste si tady v tabulce napsali nějaký další text, který vám nevejde na jednu buňku, tak si ukážeme, jak tady můžete skrýt buňku. Stačí, když to všechno označíme, půjdeme tady doleva do tohoto okna a tady půjdeme do zarovnání a dáme součit buňky. Další věc, kterou si ukážeme, další věc, kterou si ukážeme, je jak můžete spočítat, je jak můžete spočítat procentní podíly části na celku. Stačí, když napíšete rovná se hodnotu lomeno celek dáte Enter a tady už se vám vypočítají procenta. Zkouška se u tohoto dělá tak, klikneme tady, dáme tady nahoře sumu, tedy celkem, označíme si to tak, to dáme Enter a měl by nám vyjít 100%. Na závěr si ukážeme, jak si můžete vytvořit jednoduchý graf. Označíme si například tabulku, kde jsme si napsali naše příjmy za rok označíme si tabulku a tady nahoře klikneme na graf a můžeme si tady vybrat typ grafu, nějaký si zvolíme, dáme dokončit, tady se můžeme takto zmenšit, takto si s ním manipulovat. Pro toto video to bude všechno, pokud máte nějaký dotaz o tohoto videonávodu, tak tu dotaz napište do komentářů, no a pokud ještě odebíráte kanál rychlé tutoriály, tak určitě budu rád, když tak učiníte. Mějte se a naschledanou.